vlastně je to vlastně jiný. Aspoň vidíte, jak se dá skládat na jedno téma několik jiných písniček. Takže doufám, že a už vidím bludičky. Chlapi, nevěřte ničemu ženskýho rodu, ale oni to s námi myslí dobře ty holky. Takže pojďte si na nás prosím posvítit, kdo má ještě energii v telefonu. Ty 4 minuty vám doufám nebudou mávat podstát. Peněz. Jak Berlín rozbitej, vracím se z festiáku, nezrovna umytej, no asi nevoním.